Vítáme všechny příznivce chytrých telefonů a technologií. My jsme stránka testaro.cz a tohle je videorecenze mobilního telefonu, který jsme testovali. Jmenuje se Huawei Y7 Prime, ročník 2018. Tenhle kousek stojí v tuto dobu nějakých asi 4900 korun, čili je to nízká třída pod 5000 korun. A ještě než si o něm něco řekneme, něco bližšího, tak se pojďme podívat na balení. Jedná se o klasickou krabici, tvrdý materiál. Já už jsem si to tady nachystal trošku. Takže samozřejmě součástí balení je samotný telefon. Můžeme si hnedka začátku prozradit, že přístroj je potažen ochranou fólií, která chrání jeho čelní stranu. Dále zde najdeme příručku uživatelskou, ta vás vyspraví o nějakém stručném návodu. Dále nabíječka, jedná se o takovou menší nabíječku, řekneme. Její výstup je 1 ampér, to znamená, že nemůžete počítat s nějakým rychlonabíjením, což ostatně ani samotný přístroj nepodporuje. Jo, takže běžná nabíječka s USB-A portem. Samozřejmě nechybí zde datový kabel, ten má koncovku také USB-Ačko, klasiku, a druhou koncovku micro-USB, což znamená, to je starší vyvedení. No a v neposlední řadě zde dohledáme také kovovou sponku pro výjimutí postranního šuplíku. Takže tohle bylo balení a teďka se půjdeme podívat na samotný přístroj. No a teďka se půjdeme podívat, jak vlastně tenhle přístroj vypadá. Jeho konstrukce žádnou odolnostní certifikaci nemá, to znamená, že během jeho používání byste si měli dávat pozor na pády a nějaké neopatrné zacházení. Každopádně přístroj je jako celek velice pevný, hezky se drží, i když je takový, řekněme, vytáhlý, ale právě rozměr, respektive formát 18:9 je tady perfektní, protože telefon je sice vytáhlý navrch, ale krásně se takhle drží a hlavně třeba surfování je úplně bomba. Zadní strana vypadá, že je skleněná, ale to není pravda, protože to je takový leštěný plast. A schválně jsem to nedrhl před videorecenzí a vidíte sami, že ty otisky jsou zde skutečně patrné. Na zadní straně máme každopádně čtečku otisku prstů, ta je spolehlivá, každopádně nepatří mezi ty nejrychlejší. Fotoaparáty, o těch se budeme bavit později, každopádně už teďka si můžeme říci, že je super, že zase ze zadku tolik nevystupují, což je paráda, a určitě jsou na tom konstrukčně mnohem lépe než některé konkurenční a mnohem dražší telefony. Ze spodní strany přístroje máme postarší micro-USB port, monoreproduktor a zdířku pro postarší audio jack typu 3,5 mm. Vrcholek, ten je prázdný, čili infraport zde nenajdeme. Na levé straně máme šuplík a to si hnedka ukážeme, co vlastně ukrývá, protože jsme byli docela překvapeni. Tento šuplík totiž pojme bez problému dvě nanosim karty a jednu paměťovou kartu. To znamená, jedná se o plnohodnotný slot, čili žádný hybrid, což je paráda. Na čelní straně se nachází 5,99 palcový displej, má rozlišení HD+, to znamená, že nejedná se o žádný OLED nebo Super AMOLED nebo něco lepšího. Nutno říci, že jeho práce je ve finále skvělá, hezky reaguje, dobře se na něj dívá, ale naopak je pravda, že občas ty detaily tady skutečně potrpí. Ještě než se půjdeme na něho podívat, tak se hodí říct, že na čelní straně je selfie kamerka, telefonní reproduktor, samozřejmě senzor a je tam také blesk, čili když děláte selfie kamerku, tak si můžete vedle toho i vyfotit pomocí blesku. Tak, obrazovku, teď se ji rozklikneme, disponuje automatickým jasem, ten funguje v pohodě, máme zde režim spánku, také komfortní čtení, to funguje perfektně, to znamená, pokud jste noční sovy, to určitě uvítáte. Můžete zde ladit velikost textu, také chytré rozlišení, které šetří energii a další věci. Čili na první pohled ten displej má úplně všechno, ale jak jsem říkal, ta kvalita není špičková, je taková spíše průměrná. Je to zkrátka dobře daň za to, že telefon stojí pod 5000 korun. Dále vás určitě bude zajímat také hardware. V tomto případě zde najdeme Snapdragon 430
a 3 GB operačních pamětí, které se ve výsledku ukázaly docela slušně. Zahrajete si i středně náročné hry, samozřejmě za předpokladu, že snížíte rozlišení a nějaké ty efekty a nároky další. Uvnitř je 32 GB interního úložiště, ve finále ale počítejte se zhruba 25 GB. Pokud by vám to náhodou nevyhovovalo, což je klidně možné, můžete pomocí avizovaného slotu rozšířit interní úložiště pomocí microSD karty až o dalších 256 GB, což je paráda. My jsme ale toho názoru, že 25 GB pro takové ty běžné uživatele bude stačit. Baterie ta má v tomto případě 3000 mAh a bez problému vám vydrží jeden celý den. Pokud samozřejmě zapnete nějaké zde přítomných úsporných režimů, dostanete se klidně i na 2 dny. Každopádně to už musíte skutečně rapidně omezit veškeré funkce. To znamená, nelze hovořit o plnohodnotném využívání telefonu, takže počítejte si jiným dnem. Bohužel, co se nám moc nelíbí, je délka nabíjení, která trvá přes 2 hodiny, klidně 2,10 až 2,20 minut, což je skutečně dlouhá doba. Takže před koupí tohoto telefonu s tím počítejte, protože samozřejmě nepodporuje nějaké rychlo nabíjení a tak dále. Takže tolik jsme si řekli tady těmto věcem a teďka se půjdeme podívat na fotografie, systém a celkově si přístroj zhrneme. Co vás bude určitě zajímat, jsou fotoaparáty. Na čelní straně máme selfie kameru o 8 megapixelech a vzadu tam využíváme k fotografické činnosti 13 a 2 megapixely, přičemž ta nižší hodnota ta slouží pouze k rozmazání pozadí. A vedle samozřejmě také blesk, který, jak už jsme si říkali, je také vepředu, což ocení milovníci selfie. Selfie jsou takové průměrné, nečekejte nic extra, ale pro takové ty běžné uživatele, jako třeba jsou já, bohatě vystačí. Pokud jde o hlavní fotoaparáty, jsou relativně dobré, pokud mají pěkné světelné podmínky, dokáží vyplodit skutečně pěkné snímky. Každopádně, pokud se počasí trošku zhorší a ta světelnost ubude, čili slunce se zatáhne nebo něco podobného, tak ta kvalita jde trošku do kytek a objevuje se nějaký ten šum a nekvalita. Takže samozřejmě bacha na to, prostě není to fotografický telefon, který by fotil kdo ví jak. Některé Xiaomi jsou třeba lepší, to mi tak napadlo z hlavy. Pokud jde o nějaké režimy, máme zde klasiku třeba panorama, filtr, přítomnost HDR. Můžeme si samozřejmě nastavit také rozlišení videí, použít časováč, značku GPS, zachycení úsměvů a další věci. Musíme se také trošku pobavit o systému. Zde je přítomný Android verze 8 Oreo, to znamená ten nejnovější, s podobnou Huawei nadstavbou. To znamená, že se dočkáte aktuálních programů, aplikací a her. Nechybí samozřejmě výsuvná lišta, kde máte svítilnu, režim letadlo a další věci. Systém si rozumí s Bluetoothem, ne sice 5, ale o 1 stupeň nižším. Wi-Fi, LTEčkem a dalšími věcmi. Samozřejmě NFCčko zde chybí, včetně infraportu, takže pozor na to, komu by to vadilo, tenhle přístroj si nekupujte. Je zde ale přítomno například chytrá asistence, kde máte spoustu a spoustu nastavení, o tom se ale více bavíme v recenzi. Můžeme se ale podívat třeba na ovládání pohybem, že vidíme, že převrácením slumíme příchozí hovory nebo slumíte časováč a budík. Takže jak vidíte, systém nabízí i něco krapet navíc. Pokud jde o předinstalované programy, máme zde zastoupení Google, to znamená Gmail, mapy, disk, YouTube, fotky a další věci. Nechybí zde také FM rádio, hodiny a mezi nástroji dohledáte například i kompas, svítilnu, rekordér, kalkulačku, zrcadlo a další věci. Nějaký ten program navíc zde přítomen je, někdo třeba nadává, že jsou tady demo verze her, což je pravda, nebo Instagram, Netflix, eBay, ale je to pravda, ale na druhou stranu vám to netka ukážu, jak se tomu vyvarovat. Podržím prstík, smažu, dám odinstalovat a prostě je pryč, jo? Pokud mě to vadí, udělám takhle, klub a prostě je zase pryč. Takže recenzenti hubují, ale já toho názoru nejsu, protože pokud budu chtít, tak tady ten pro ně nechtěný program, pro mě nechtěné programy za minutu je tady nemám. Takže žádné haraburdi navíc zde není. Abychom si přístroj každopádně zhrnuli,
musíme vystihnout konstrukci, která sice není nějak odolná, ale je pevná, i když je z plastu. Dále velký displej, který má téměř 6 palců. Dále hardware, který zvládne i středně náročné hry, což je perfektní. Poměrně slušné fotografie za dobrých podmínek. Svížný systém a v neposlední řadě také odemykání pomocí obličeje. To funguje docela dobře, i když taky to není bleskový, ale já to teďka zkusím, jestli to půjde z takovéhle dálky. A jak vidíte, teďka to třeba jde. Jo? Takže pokud má ten systém, telefon, ideální podmínky, tak to jde. Zkusíme ještě jednou schválně, jestli to půjde opakovaně. A jde to zase, jo? Takže tohle je taky dobrá funkce. Samozřejmě na tento přístroj jsme našli i nějaké chyby. Je to určitě slabší HD rozlišení, nebo HD plus rozlišení obrazovky, dále průměrná výdrž baterie. 3000 mAh, neříkám, že je to úplně nejmíň, ale telefon je skutečně velký, rozměrný, to znamená, že o tisícovku víc by se tam klidně určitě vešlo. Dále delší doba nabíjení na 2 hodiny a nestabilizovaná videa. Můžete natáčet až Full HD při 30 snímcích za sekundu, ale bohužel trpí tím, že nejsou stabilizovaná. Takže tohle byla videorecenze na mobilní telefon Huawei Y7 Prime z roku 2018. My jsme stránka testaro.cz. Pokud se vám přístroj alespoň trošku líbil, zajděte si k nám na naši psanou recenzi na stránku testaro.cz. Odkaz máte hnedka pod videem. Máte tam také spoustu originálních obrázků a videí a samozřejmě dalších informací. Takže se mějte fajn a pokud se vám přístroj líbí, tak si ho kupte.